jeho kanceláří je zadní sedadlo luxusního Lincolnu. Je potřeba dolejt nádrž. Zase 5 000. 10. Tenhle případ... Jméno? Luis Roulette. R-O-U-L-E-T jako ruleta. Dostanete mě o to. Pokusím se, Luisi. Ohrozí nejen jeho kariéru. A Luis vám řekl, že chce mě? Ano, četl o případech, co jste dělal. Ale dokonce i život. Myslíte, že jste první klient, co mé rodině vyhrožoval? Matthew McConaughey. Proč jste mi vůbec o něčem lhal? Jako neoblomný... Já jsem to neudělal. Obhájce. Ve čtvrtek ve 20:15 na Joj Cinema.